Vážení cestující, rychlík vyšší kvality číslo 810 linky R13 společnosti České dráhy ze směru Olomouc hlavní nádraží, pravidelný příjezd ve 12 hodin 52 minuty přijede ke třetímu nástupišti na pátou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 12 hodin 53 minuty. Žádáme cestující, aby pro příchod k vlaku použili podchod na nástupiště. Vážení cestující, rychlík vyšší kvality číslo 810 linky R13 společnosti České dráhy ze směru Olomouc hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, přijíždí ke třetímu nástupišti na pátou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Rychlík vyšší kvality číslo 810 linky R13 společnosti České dráhy ve směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 53 minuty odjede od třetího nástupiště z páté koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, rychlík vyšší kvality číslo 809 linky R13 společnosti České dráhy ze směru Brno hlavní nádraží, pravidelný příjezd ve 13 hodin 6 minut přijede ke druhému nástupišti na čtvrtou koleji. Vlak dále pokračuje ve směru Břeclav, Přerov a Olomouc hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 13 hodin 7 minut. Vážení cestující, rychlík vyšší kvality číslo 809 linky R13 společnosti České dráhy ze směru Brno hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, přijíždí ke druhému nástupišti na čtvrtou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Vážení cestující, rychlík vyšší kvality číslo 809 linky R13 společnosti České dráhy ve směru Břeclav, Přerov a Olomouc hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 13 hodin 7 minut odjede od druhého nástupiště ze čtvrté koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4602 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Břeclav, pravidelný příjezd ve 13 hodin 50 minut přijede ke třetímu nástupišti na pátou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, Křižanov až Žďár nad Sázavou. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 51 minutu. Žádáme cestující, aby pro příchod k vlaku použili podchod na nástupiště.